Každé dítě je jiné a každé potřebuje vědět, že v něčem vyniká. Jak děti vzdělávat, aby všechny našli své místo na slunci? Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušeností. Dobrý den, Marta Kozdás vás zdraví z Národního pedagogického institutu u dalšího dílu podcastu o kvalitním vzdělávání. Dnes je naším tématem rodičovství dítěte s rozumovým nadáním. Jsem moc ráda, že pozvání přijala paní Simona. Dobrý den. Dobrý den. Maminka nadaného čtvrťáka. Jeho nadání se projevuje především v matematice. Zajímavostí také je, že je bilingvální. Chlapec navštěvuje běžnou městskou základní školu, která má v každém ročníku dvě třídy. Řeč tudíž nebude jen o vývoji a podpoře nadaného dítěte v domácím prostředí, ale také o zkušenostech s jeho vzděláváním. Jak se u vašeho syna projevovalo nadání už od dětství, od jeho narození? Tak už jako miminko to bylo velmi takové vnímavé, citlivé miminko. A ještě jsme si vlastně všimli, když byl v kočárku, tak on vůbec nechtěl ležet v té hluboké korbě, protože chtěl vidět a tam z ní neviděl. Takže to bylo takový, jakože byl zvídavý už od toho prvopočátku. A tak, když měl asi tak 2 roky, tak najednou z ničeho nic sám se začal zajímat o písmenka, začal si je obkreslovat nějakým způsobem, psát do písku a v té době už prostě měl celou abecedu. To měl 2 roky čerstvé. Jo. A jelikož prostě baví technika, tak jak všichni dětská, že jo. Prostě mobily, počítače, tablety, tak se díval hodně na takové poučné, kreslené nebo animované věci ohledně té abecedy, takže se naučil všechny písmenka a pak si to opakoval a pak si to začal i sám prostě sem tam někde jakoby psát. Jo, tady tyto písmenka. To bylo asi kolik let, když tak začal si sám psát? Do notebooku to začal psát. To měl 2 něco. Že rukou neříš nepsal, neříš do notebooku? Ne, do notebooku. Rukou ne. Ale pak jako to už byl docela malinký, kde mám ještě jako nějaké obrázky, že dokázal napsat, když mu to člověk diktoval, tak dokázal napsat táta, máma, babička, takové ty věci, takové ty krátké. Jo, to bylo malinké, nevím, kolik to tam máme. Tak 3 asi. Jo. Ty znal písmenka, kdy začal plynule číst? V 5 letech. Přesně v 5 letech. Začali jsme chodit na logopedii, protože neměl síkavky. Tak jak jsme procvičovali vlastně, to si pamatuju, tak dostali jsme takový seznam, sýr, sýčet a takové ty věci. Tak ono ho nebavilo pořád jakoby tahle jak opakovat, tak pro něj bylo jednodušší, když se na to kouknul a začal to prostě sám od sebe to spojovat. Jo, takže jsem musela hledět, jak to začal sám spojovat a pak různé takové, já nevím, nápisy, reklamy a tak dále, takže tohle postupně. Jo, takže to začal vlastně v těch 5 letech už jako plynulat, že to. A co matematika, jak se projevovalo nadání matematice? Tak, matematice, tak ono baví ty čísla. Jo, takže pořád se mě na něco vyptával, když jsme jezdili autem, tak pořád chtěl nějaký, říkal tomu hádanky. Ať mu dávám hádanky, takže kolik je, 5 plus 10. A to bylo asi kolik? 3, 4, malinký byl, hrozně malý, jo. A pak aj takové větší čísla, složitější a čím složitější, tím ho to jako bavilo víc, jo. A začal vlastně násobit takovou tu malou násobilku, ještě předtím vlastně, až začal chodit do té školy, jo. Takže měl asi 6 let, jo. Než se dostaneme do školy, předtím navštěvoval mateřskou školku. Od kolika let tam začal docházet? On je prosincový, takže měl necelé 3 roky. Začal vlastně v září, takže 2 roky a 3/4 asi tak zhruba měl. Jak zvládal nástup do školky? Nezvládal. Nezvládal, nebo dá se říct, velmi obtížně, protože za prvé ty děti, když nastupují do té školky, tak většinou chytají různé nemoci a tak dále, jako virózy, takže vždycky tam byl třeba týden, pak 2 týdny doma. A když už jsme si mysleli, že třeba ten týden, 2 si tam jako jakž tak zvykl, tak zase byl 2 týdny doma a odvykl si.
A hlavně věděla, že má prostě mladšího bráchu, který byl se mnou doma. Takže se mu prostě tam nelíbilo a trvalo to hrozně dlouho, než si vůbec tam té školce zvykl. Pak, jak si zvykl, pak už byl v pohodě, jo. Ale musím říct, že si asi tak zvykl asi až ten druhý rok, když ten mladší brácha začal chodit do jističek. Takže když věděl, že oba dva jsou někde jinde, tak už prostě tam to přetrpěl. Mm-hmm. A v té školce našel jsi nějaké kamarády, fungovala tam mezi dětmi? Jo. Ty učitelky pak říkaly, jakože v pohodě. Jo, že prostě byl tam oblíbený, když byly nějaké besídky a tak. A i vybrali ho, aby prostě nějakým způsobem tam reprezentoval. Jo, jako v pohodě. S těma kamarádama dobrý. A už v té době řešili ve školce jeho nadání, jestli nějak rozvíjeli ty jeho schopnosti? Neřekla bych o ní, já si myslím, že si to ani až tak moc prostě nevšimli. Jo. Dokonce mají takovou tu příhodu, že jedno měli nějakou besídku a přišli tam policajti a ukazovali nějaké dopravní značky a teďka ty děti měly hádat, která značka co znamená. Jo. A on prostě mi to pak říká, já jsem uhádal všechny, říkám, ty znáš jiné značky, říkám, tak to jsi ještě lepší než já, protože já sice mám řidičák, ale až tak všechny značky prostě netrefím vždycky, jo. No, tak oni vlastně nevěděli, že já umím číst, takže vždycky jsem přečetl, co napsal jako pod tím. takže prostě tahle to schovával, jako v té školce nějak, jako, já si myslím, že se nějak extra jakoby neprojevoval. Pak nastoupila na základní školu, běžnou základní školu, kam do dneška chodí. Ano. Jak probíhal nástup tam? Byly tam opět potíže jako v té školce, nebo ta adaptace byla bez problémů? Bez problémů, tam to bylo v pořádku. On se strašně těšil, že půjde do té školy a šel tam prostě takový natěšený, namotivovaný a zvykl si hned. Jo? Hned si našel kamaráda, dodnes je to jeho nejlepší kamarád, sedli si vedle sebe do té lavice a pořád jako jsou takový spolu. Vím, že již v prvním ročníku byl přijat do dětské menzy, ale pak jste řešili i to oficiální vyšetření intelektu ve druhém ročníku. Co tady z toho vyšetření vyplynulo? Tak z toho vyšetření vyplynulo, že má mimořádné nadání v té matematicko-logické oblasti. A taky, že je dopředu vlastně i po té verbální stránce. Jo? Takže jak dělali ty jednotlivé testy, takže hlavně tady v těchto dvou oblastech a mně se zdá ještě, jako co se týče té performační části, tak tam taky měl docela dobré výsledky, co se týče pozornosti a tady tyto věci. Jo? Rychlost nějaké reakce, takže, ale nejvíc té logicko-matematické. Jo, že už tehda tam říkali, že prostě jeho úroveň je vlastně jakoby o dva ročníky výš. Jo, že kdyby nastoupil do čtvrté třídě, to byl teda ve druhé, tak by to bez problémů prostě tam zvládl. Mm-hmm. Byly nastaveny podpůrné opatření? Mm-hmm, dostal podpůrné opatření druhého stupně. Mm-hmm. Jaká tady podpora do školy byla stanovena? Co ta škola měla poskytovat? Pokud si dobře pamatuju, tak vlastně byly tam nastaveny, nebo ta škola měla nakoupit nějaký materiály, pomůcky a spíš jakoby podporovat tady tímto směrem, když prostě skončil ten úkol dřív, tak mu dát prostě nějaký bonusy, nějaké věci jakoby navíc tady z těchto, jo, a netlačit pořád na takové to mechanické opakování už dávno jakoby zažitých, naučených věcí, ale prostě rozvíjet to trošku jiným směrem, jo, protože stávalo se, nebo prostě sám říkal, že už ho to jakoby přestává bavit, přestává ho, nebo nějakým způsobem ho nudí, tady toto, že pořád opakuje to stejné. To znamená, že tyto informace, tyto podmínky vzdělávání byly stanoveny v individuálním vzdělávacím plánu? Ano, dostali individuální vzdělávací plán a tam byly vlastně stanovené tady tyto podmínky, aby se respektovalo jeho pracovní tempo a prostě dávat nějaké ty věci navíc. Jak teda to ve skutečnosti vypadá? Ta stanovená podpůrná opatření byla realizována ve škole? Tak ono, on to dostal tady toto vlastně, když nastoupil do toho třetího ročníku, tím pádem, jo. Takže začal chodit do toho třetíku a chodil půl roku nebo jak dlouho a pak přišla ta pandemie. Takže školy se zavřely a prostě zůstal doma.
ale pak zpětně, vlastně, jak se potom vyhodnocovalo tady toto opatření nebo to IVPčko, tak vlastně nic moc se tam nedělo, upřímně. Jo, a když jsem se mě ptala, jestli dostávala něco navíc a nějaké takové, já nevím, úkoly navíc, tak až tak moc prostě toho nebylo. Mě zaujalo, že musel pomáhat slabším spolužákům ve výuce. No, mají to tak nastavený, že vlastně ty, co skončí dřív, tak chodí k těm, kterým to trvá prostě další dobu, tak nějakým způsobem se snaží to vysvětlit a nějak, aby to pochopili. A bylo mi to vysvětleno tak, že to vlastně nejlíp pomáhá tomu dítěti, když vysvětluje někomu jinému. Jo, že se to nejlíp jako naučí. Jo. Takže se tam podporuje tady takový způsob kooperace. Co si o ně myslíte? Tak je to fajn, že ty děcka se učí nějakým způsobem být takový, nebo učí se nějakým formám toho pomáhajícího chování, to je dobře. Určitě souhlasím s tím, že když člověk někomu něco vysvětluje, tak nejdřív si to musí osvojit sám, aby to mohl předat dál. To jako ano. Ale nevím, jestli je to dostatečný pro rozvoj jiných dovedností toho samotného dítěte, které potřeba. Baví to vašeho syna takhle pomáhat ostatním kamarádům, spolužákům? Sám mi říkal, že až tak moc prostě není úplně unešený z tohoto. Jo, že on prostě vysvětlí, když o to požádá. A i pomůže, sám rád pomůže, ale jakože by to nějak vyhledával nebo tak, tak to ne. Poskytuje škola vašeho syna nějaké poradenské služby, jestli kromě výchovného poradce metodika prevence na ní působí školní psycholog, speciální pedagog? Nemají školního psychologa. Takže komunikovala jste s paní učitelkou, nebo ještě s někým z vedení školy, s výchovným poradcem? Jo, potom jsme byli na takové nějaké schůzky, jakmile se řešilo to IVPčko, tak byl tam i ředitel, byla ta paní učitelka, a zástupkyně a vlastně ta výchovná poradkyně. Takže ano, komunikovali jsme, ale... S jakým výsledkem? Zatím se to točí kolem toho, že prostě to IVPčko tam je nastavený, on to vlastně dostal, nebo jak nevím, to probíhá asi na 2 roky, jo. Takže třetí ročník to už proběhlo, teďka to je ten čtvrtý ročník, kdy vlastně víte, jak to vypadá, ty děti jsou doma, takže znovu se nic moc prostě tady stěl na tím úplně neděje. Takže v rámci distanční výuky neprobíhá tam rozvoj jeho nadání? Ne. Jsou tam je pravda, že oni dostávají každý týden dostávají balíček materiálu, který musí splnit za ten týden a jsou tam nějaké bonusové úkoly, jo, takže tak toto prostě plníme, jo, nebo prostě se zaměřujeme na to, ale jako jinak, jako speciálně pro něho ne. Toto je pro všechny, ty bonusovky. Mě zajímá, jak se vlastně škola k nadání vašeho syna postavila. Když bylo nastaveno IVP, to je realizováno nějakým způsobem omezeně. Jak oni vidí tu vizi rozvíjení takových dětí? No, tak ta škola je specifická, nebo specifická. Bylo nám řečeno, že ta škola je taková do jisté míry výběrová, když tam chodí spádové děti, tak že tam všichni děti jsou nadaný. Takže vlastně na to, že by jedno z těch dětí mělo vlastně na to papír, tak a mělo by se podporovat to jedno dítě, tak ta škola nebyla moc přívětivě nastavena. Jo, že bylo nám řečeno, že ta učitelka má v té třídě 29 dětí a nemá vlastně, proč by se měla věnovat jakoby individuálně jednomu žákovi, jo, když jsou tam prostě další. Že v rámci školy nedochází do nějakého kroužku, nedocházeli, když byla prezenční výuka, kde by došlo třeba rozvíjení těch matematických schopností? Tam nejsou, tam jsou nějaké kroužky v rámci té družiny. A to jsou takové víc pohybové, výtvarné a nějaké takové. Mm-hmm. Jo, takže jako tam docházel, to, co bylo, prostě tam chodil. A jinak jako tam nebylo nic takového. Slyším, že máte hodně negativních zkušeností. Co všechno jste vyzkoušela, jestli jste komunikovala s pracovníky pedagogicko-psychologické poradny o tomto problému? Víceméně já už jsem to nechtěla nějak moc
vířit tam tu vodu, protože vlastně jsme se nikam s tím úplně jako nedostali. Mm-hmm. Takže my se snažíme to vzít vlastně do svých rukou. Podporujeme sami, co můžeme. Jo, co umíme, co známe a tak dále. Nemusí to být víceméně v rámci té školy, takže teď je skoro všechno zavřený, ale když loni byly ještě otevřeny ty školy a tak dále, tak jsem ho přihlásila tady na přírodovědecké fakultě. Loni chodil vlastně do takového klubu nadaných dětí a to hrozně bavilo. Bylo to jednou týdně, takže chodil tam s radostí, byl tam 2 hodiny a dělali tam různé experimenty, různé nějaké rebusy a tak dále, takže chodilo tam málo dětí, nějakých 8-10 dětí, takže měli tam víc takový individuální přístup a dělali věci, které ho prostě zajímají. Pak ještě vlastně jsme ho přihlásili do angličtiny, do kurzu navíc, takže toho taky baví. A doma jsme koupili nějaké takové ty různé knížečky, koumáka, stala se mu aplikaci Duolingo, protože ta angličtina jsem zjistila, že mu docela jde. Na to, že vlastně fakticky to měl jenom v 3. třídě, jakoby kontaktní výuku, jenom prostě 5 roku a pak všechno je to vlastně dálkově, takže jako jede tady toto. A dokáže třeba sám na několik hodin se zabavit tou činností? Ne, to bych neřekla jako na několik hodin, jo. Si vydrží u něčeho delší dobu? Jo, vydrží. Když například skládá Lego a tak, nebo skládá nějaký modely, lepí a tak dále, tak klidně 2-3 hodiny prostě u toho vydrží. A klidně jako prostě nejde spát, dokud teď toto nedodělá. Jo. A když se chystá do školy, zvládá to sám nebo potřebuje vaší pomoc? Jako myslíte domácí úkoly? Zvládá to sám. Už od malička vlastně já vedu oba, že to je jejich povinnost, jejich práce, tak ať to začnou dělat sami, jak kdyby náhodou prostě nešlo něco nebo nerozuměli něčemu, ať se zeptají, ale zvládá to sám. Jo, že prostě sedne, napíše, co neví, sem tam se stane, že něčemu prostě úplně nerozumí, tak přijde, zeptá se. No jinak jako sám. A tráví hodně času domácí přípravou na vyučování, nebo je rychlý? Rychlý, je velmi rychlý, jo. Těžký je ho přinutit, aby si k tomu sedl, jakmile si sedne, tak je rychlý. Jo, takže to mám hned hotový. Má nějaké téma, kterým se zabývá nad rámec učiva? Třeba hledá ho na internetu, čte ho v knihách, v encyklopediích? Baví ho hry. Počítačové, to asi jak všechny děti. Jsem tam, když něco neví, nějaký slovíčka, tak si je googlí. Jo. A jsem tam, jsem ho tak naučila, že když prostě třeba neví v rámci těch hrách, většinou jsou v angličtině, tak co třeba něco znamená, tak protože už nemám čas, nebo třeba nejsem pořád po ruce, aby mu prostě všechno překládala, tak jsem ho naučila používat Google Translator, takže si pomáhá tahle tím. Jo, takže zjistil takové ty technické věci, technické vymoženosti, které mu nějakým způsobem pomůžou a vlastně ukážou, kde co vlastně hledat. Jo, takže když neví, tak spíš ho směřuji k tomu, aby prostě si našel tu informaci. Když něco neví, tak jde to hledat aspoň. No. A v té angličtině na jaké úrovni? Kam se posunul? To svůj pílí? Takhle. Když jsme někde na dovolený, tak je schopen tam, když jde do obchodu nebo si koupit zmrzku, tak normálně si to objednat, koupit, poděkovat, odejít. Jo. Takhle, co jsem si všimla, co všechno umí, tak má docela jako dobrou tu slovní zásobu. Dokáže vlastně skládat věty a dokáže docela dobře překládat. Jo, že kolikrát, když jsou tam prostě slovíčka, které nezná, tak dokáže pochopit prostě ten smysl té věty. Jo, takže nepřekládá jenom tak mechanicky jako jednotlivé slovíčka, ale snaží se pochopit jakoby celý ten smysl. Jak si věří? Ten si věří. Vím, že to si právě pamatuju. Měli nějakou výtvarku měli. A že měli nakreslit nějakého svatého Václava nebo někoho takového. Jo. A říká, já to určitě vyhraju. Tak to soutěž. A říkám, a jak to můžeš vědět? No, protože ten můj obrázek byl nejkrásnější ze všech. A musím říct, že to vyhrál.
Jo? Že prostě on si věří, ale jako prostě ví, jaký má schopnosti. Jo? Takže prostě vyhrál. No. Naopak, když přijde neúspěch, jak na něho reaguje? Nereaguje moc dobře. Nelíbí se mu to a je takový jakoby naštvaný. A nechce to dělat, protože mu to nešlo. Jo? Nebo někdo byl prostě lepší, takže jakoby odchází od toho pryč. Jak mu pomoct zvládnout ten neúspěch? Možná i učitele zajímalo, jak dětem s nadáním pomoct v této situaci. No, ono jako zas na druhé straně je dobrý, že zažívají někde ten neúspěch, protože je to vlastně součást života, nebude všechno taková ta procházka růžovou zahradou, nebudou pořád sami úspěchy, protože já i sama vím, jakmile člověk má pořád úspěchy, nebo co se týče toho učení, že nemusí nějakým způsobem vynaložit skoro žádné úsilí a přitom má tam nejlepší známky. Pak přijde vysoká škola, nebo stačí prostě nějaký gympl, takový ten těžší, tak najednou to dítě se ocitá v té situaci, kdy vlastně neumí se naučit. Jo? A takové ty, kteří jsou trénovaní, tak najednou prostě pro ně to úplně normální. Jo? Tak jako vysvětlit mu, že nemůže prostě vždycky být ten první a vždycky ten nejlepší, že jsou situace, kdy prostě se může stát, že prostě nebude ten první. Nebo něco nevyhraje, nebo prostě se mu něco nepodaří. Ale je to zas na druhé straně taková poučka k tomu, že třeba musí někdy možná vynaložit větší úsilí, než to, co prostě co zatím nabídl. Takže tak nějak. Mě by zajímalo, jaké má postavení v kolektivu, spolužáku, kamarádu, protože říkala jste, že se mu daří, že často bývá první, nejlepší. Jak ho ostatní přijímají? No, co jsem se bavila i s ním, a i s učitelkou, a i tak, jak vidím, jak pořád u nás někdo zvoní, tak je tam v tom kolektivu hodně oblíbený prý. Jo, že jak ty kluci, tak i ty holky, co tam jsou, tak jsou kolem něho, že není takový nějaký, že by byl osamocený, nebo že by se prostě toho stranil, nebo já nevím co, ale je pravda, že si vybírá víc kolem sebe takové ty, jak by to řekla, takové ty asi chytřejší děti, jo, že prostě nebo i starší, jo, že se mu s nima asi lépe komunikuje, nebo nevím, jo, takže tak. Kým by chtěl být, až bude dospělý? Jsou nějaké plány? Má plány takové, že jeho zajímají hodně peníze, jo, takže která profese vydělává hodně peněz, tak jsem tam se na to téma bavíme, tak ho tak zajímají, které profese a tak dále. Takže jako vůbec nemá takové ty nějaké dětské, že chce být popelářem nebo něco takového, ale spíš je orientován sám jakoby na tuto stránku, takže klidně není mu cizí, aj doktor, kdyby byl, jo, nebo no, třeba nějaký obchodník nebo něco takového. Probírali jsme vliv vás rodičů, ale co prarodiče? Prarodiče ho taky velmi podporují tady v tomhle tom. Je to vlastně první vnuk u těch jedných prarodičů, takže ano, jak jste tam novodu říkala, že prostě žije bilingvní, tak ještě v druhé třídě vlastně jeho děda, můj otec, tak ho naučil hned prostě to jiné písmo. Jo, takže se hned prostě to pochopil, začal číst, psát v tom druhém jazyce. Jo. Trvalo mu to tak, já nevím, půl hodiny, než tady toto vlastně pochopil ty jednotlivé znaky, co všechno znamenají. A dodnes třeba, když je to, já jsem ho naučila psát e-maily, používat e-mail už tak, když byl v druhé třídě, takže když prostě něco chce nebo chce někomu udělat radost, tak třeba dědovi napíše přímo e-mail, jo, v tom jazyce s tím písmem a podobně. Jo, takže používá to. Že vy jste na něho, když byl malý, hovořila pořád. Ne česky. Ne česky, jo, pořád. Jo. Takže ty děti vlastně potom ani neví, že odpovídají tomu jednomu rodiči jedným jazykem a druhým rodiči prostě tím druhým jazykem. Samo prostě sám připíná. Úplně. Já nevím, jestli si to uvědomuje, ale přepíná sám. Mě tak zajímá, jak jste mluvila o sourozenci, o mladším sourozenci. Jaký mají se svou vztah? Jsou to dva kluci, kteří jsou blízko sebe věkově, necelo dva roky.
nemůžou bez sebe a nemůžou, někdy nemůžou být spolu. Takže tohle bych to řekla, ale mají se hrozně rádi a pořád myslí jako jeden na druhý. Když jsme třeba například s tím mladším u doktorky a třeba dostane nějaký bonbon nebo něco takového, tak hned se ptá, jestli může vzít ještě jeden pro bráchu. Jo? A ten starší to stejný, takže myslí na sebe a prostě a tohle se podporují. Samozřejmě, že se prostě hádají a sem tam rvou, ale prostě to takový, ta dětská rivalita. Mě by zajímalo z vašich zkušeností, co byste doporučila rodičům nadaných dětí? Podporovat je v tom, co jim jde, chválit je. Jo? Když se mu něco klidně, ať si prostě vyzkoušejí různé další věci. Jo? Ať ví prostě, v čem má takové ty silné stránky, co mu jde a tak dále. Takže vůbec nejsem proti tomu, aby třeba zkusil různé takové kroužky a nebo různé témata a tak, ale tohle, jo. Nějakým způsobem spolupracovat tady s tou školou a hlavně prostě podporovat. Jaké máte další plány ohledně vzdělávání? Se školou ta spolupráce asi není úplně ideální. Kam byste se chtěla posunout? Tak on je teďka ve 4. třídě a zvažujeme, že vlastně od té 6. že by šel buď na nějaký ten nižší gympl, nebo ještě existuje taková základní škola, která má rozšířenou výuku matematiky a informatiky. Takže možná tam, že by jí prostě zkusil ty přijímačky. Já jsem se ho ptala, říkala, že by ho tady toto prostě bavilo. Tak uvidíme. Zkusíš oboje. Takže nevadilo by mu, kdyby opustil ten kolektiv té stávající školy? A trochu mu to vadí, ano, že prostě nebude mít ty kamarády, ale teď nevím, jestli mám říct díky tady toho covidu, takže oni vlastně ani nejsou tak moc jakoby v tom kolektivu, jo, ty děti, tak sem tam se setkají online, ale prostě, že by probíhala nějaká družba nebo něco takového, až tak prostě moc ne, takže si myslím, že problém nebude úplně nějaký velký tady s tím. Co byste z vašich zkušeností doporučila školám, učitelům, co mají dělat? A co naopak nedělat při vzdělávání nadaných dětí? Tak, já vím, že to je těžké, když člověk má v tamté třídě 30 dětí a teďka na všechny brát tohle, ta všem se přizpůsobit tomu tempu práce, chápání a tak dále. Ale já bych třeba doporučila i to, že nebo doporučila, že mě by se líbilo, kdyby prostě ty děti nějakým způsobem dostávaly nějakou takovou tu skupinovou, projektovou práci, nebo jak by to nazvala. Jo, že prostě, že se dají dohromady třeba aj takové ty, když ta učitelka jako ví moc dobře, které děti jsou na jaké úrovni, tak kdyby prostě viděla, že už pár dětí už jako dávno zvládá takové ty osnovy, které by prostě měly zvládnout, tak je nějakým způsobem dát dohromady, dát jim nějaký projekt, něco, co je prostě nad rámec, nebo něco těžšího a tahle, nějakým způsobem tahle jakoby podporovat. Jo? Usměrňovat. Ještě bych uvítal, kdyby prostě tam měli nějaký takové kroužky, které jsou tady na tomhle tom prostě zaměřený, jo? Ať už je to nějaký matematický nebo nějaký, já nevím, jazykový, jakoby něco navíc. Já si vzpomínám, když já jsem chodila do školy, tak tam byly pořád nějaké takové kroužky a kdo chtěl, tak se tam přihlásil a mohl prostě ještě dělat jako něco navíc. Jo? Co, aby co nedělali, tak aby spíš mně se zdá, že se děje to, že neříkám, že všude, a že ty učitele spíš se snaží se přizpůsobit těm slabším, aby oni dohnali to, co prostě by měli dohnat. A tady ty lepší žáci, tak ty se nechávají jakoby tohle na pospas, protože oni už to umí, takže s ním jako v práce vlastně není. Jo? A tím pádem mi přijde, že potom jako oni jakoby ztrácí motivaci a nějaký vlastně elán a něco jakoby dělat prostě navíc. Jo. Už jste to trošku zmínila. Jak by měla vypadat škola, kde by přístup k vašemu synovi byl ten vhodný, ideální? No, takže, jak jsem tady toto už jako nějakým způsobem naznačila, tak dávat něco prostě, některé ty věci navíc, jo. Nějaká taková ta
projektová výuka, něco, co prostě, co to dítě nějakým způsobem zaujme. Podívat se na to, co vlastně to dítě zajímá a snažit se orientovat i tímto směrem, jo. Když už má zvládnutý tyto věci, tak klidně může, když ho baví nějaká příroda nebo něco takového, tak ať udělá nějaký něco, jo. Nějaký model nebo něco prostě. Myslím si, že to dítě potom jako i to potěší a spíš bude mít takovou nějakou motivaci se ukázat, zjistit nové věci a spíš to bude brát jako něco takového příjemného, jako odměnu. Děkuji paní Simoně, že se s námi podělila o své životní zkušenosti. Mějte se moc hezky. Děkuji taky. Tohle neslyšenou. Podcasty a mnoho dalšího naleznete také na našem Facebooku. Budu se těšit u dalšího dílu naslyšenou. Podcasty Zapojíme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora společného vzdělávání v pedagogické praxi. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.